Čo se dívíte u dalšího dílu obrázek kvízu? No a dneska to byla anatomie. Jdeme na to. První je z plíce. Další je paže. Další je krev. Další je ruka. Další je ucho. Další je mozek. Další je noha. Hlava je další. Oko, ne. Nos. Obličej, tvář, srdce, oko, noha, jazyk. Rameno. Krk. Pus, ústa. Loket. A tohle to je. Srdce, plíce. Žaludek. Koleno. Zuby. Zub. Ledviny. Ledvina. Ne. Nos. Kostra. Lebka. Žebra. Žebro. Ne. Tělo. Se tomu říká. Pas. No a palec. Prsty. Prst. Tvář. Líčko. Pupek. Palec. Brada. Játra. Ne. Red. Rty. Ústa. Red. Koleno, ne.
Vůbec se tam mohl říct. Kotník. Řasa, obočí. Ledvina, ne. Jo, tohle to je soustřeva. Střevo. Plavky, ne. Není to ta zadnice. Kyčel. Ho, ne. Jádro, ne. Blbost. Takže lidi, je to hrdlo. Další je ho, ne. Koleno. Já nevím, jestli by si ten loket. Běh. Holen. Ne. Stehno. Tohle to je brada. Takže lidi, je to čelist. Další máme zápěstí. Další máme pata. Další máme řasa. Další máme to, co by to mohlo být. Buchty, jak se říká. Svaly. Takže lidi, je to trup. Dále máme před loktí. Tohle to bude. Takže lidi, je to stehní kost. Další máme ohryzek. Další máme ucho, takže nebo počkejte. Tvář. Líčka. Takže lidi, je to uší lalůček. Dále je takže lidi, je to lýtková kost. Mozek. Mozeček. Ještě zase Tady reklama, Tomáš z Rumunii klasika. ze Srovnej.cz. Mám pro... Lítko. Oko. Duhovka.
Punčocháče. Takže lidi, je to končetina. Dále máme řasy. Takže lidi, je to teda bělima. Další máme chodidlo. Další máme hlava, čelist. A brány. Dáseň. Tak jo, takže pokud se vám tato video líbilo, nezapomeňte dát like, odběr, sdílení videjka. No a budu se těšit u dalšího dílu Obrázek vízu.